Pro město Velké Pavlovice je bezpečnost na prvním místě. Proto se nebojí zainvestovat a také požádat o dotace na novou požární techniku, a to konkrétně na zásahové vozidlo Tatra 815-7. Město Velké Pavlovice se rozhodlo v roku 2016, že pořídí dobrovolným hasičům nové zásahové vozidlo, které bude financované, nebo které mělo být, a nakonec je to podařilo financované z evropských fondů a i částečně s podporou Jihomoravského kraje. A je to vlastně cisterna na podvozku Tatrovky, tudíž nám nahradila starou Tatrovku 1840, která tady byla od roku 2000 do roku vlastně 2017, na začátku roku 2017 jsme ho prodávali. Co bych mohla říct o novém vozidlu? Že je úžasné a je hlavně české. Česká Tatra, si myslím, má velký zvuk i ve světě a věřím, že klukům z Velkých Pavlovic bude sloužit hodně dlouho. Nemá to skoro žádné výhody oproti tému předchozímu, samozřejmě krom toho, že je to novější a je to trošku jinačí komfort na svezení a jinačí ovládání, prostě je to všechno modernější, to je věc jedna, ale spíš je rozdíl tady ve vozidle tady této Tatrovky a potom třeba když je Scania, že tato Tatrovka je spíš do terénu. My jsme měli, když si ještě jsme kupovali Mana, tak jsme měli problém si prosadit náhon na všechny čtyři kola, že tady nemáme kopečky. Já jsem vždycky říkal, na Jižní Moravě, pojďte se podívat, to je samé svahy, kde rostou ví, kde roste víno, kde rostou hrozny. Takže my tady ty kopečky máme a si myslím, že je potřeba mít i tady tyto vozidla na strniště. Na lesi my jsme hasili jsme Bzenci, jo, je to sice daleko, ale taky jsme tam byli. Takže já si myslím, že občas takové vozidlo do terénu by tady mělo být. Takže si myslíte, že se ta investice vyplatila? Každá investice do hasičského vybavení se vyplatí, každá. Velkopavlovičtí hasiči ale neberou tohle všechno jen tak a novou výpomoc při požárech přivítali slavnostním žehnáním. Nejdříve proběhla slavnostní mše v kostele a poté žehnání samotného vozidla před městským úřadem. Tento vůz prostředkem a znamením jejich darování se pro dobro blížních a oni, ať při konání své služby pochopí a zakusí, že svým nasazením pro životy druhých slouží zároveň i tobě, stvořiteli a pánu života, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věk. Nedělali jsme tu akci, jakoby, že by to bylo s nějakým kulturním programem, spíše jsme se snažili to udělat tak, aby tady byly ty auta, aby si lidé podívali, kdo je fanoušek hasičské techniky, aby se podíval na auta, ať už na ty novější, anebo na ty starší. Schválně jsme volali kluky tady třeba ze Šachvic, jsou tady z Josefova Avia, prostě aby lidé viděli i ten pokrok v té stavbě těch vozidel. A jak jsem říkal, tak ono tady máme našu Tatrovku a tam zase je možné vidět o měsíc mladší ještě kobylskou Scani, takže já si myslím, že na co je tady na co se podívat. Jsou i nějaké další akce, které vlastně hasiči pořádají pro obec Pavlovice anebo pro okolí? No, pořádáme dětský maškarák, podílíme se na vinobraní na Velkopavlovickým, pořádáme hasičské soutěže, takže pro pavlovčáků taky kulturní, aby se mohli dojít podívat. Kampionový průvod taky děláme a takový drobnost, takový akce menší pořádáme. Ano, kulturní akce takový pro lidi. Jaké další hasičské sbory se zúčastňují dnešního vlastně žehnání? Dnešního žehnání se zúčastňují sbory vlastně z celého okresu. Viděli jsme mezinárodní sbor ze Slovenska, jsou tady kluci z Kobylí, z Vlasatic, Velkých Bílovic, Josefov, Šidbořice, Šachvice. Doufám, že se neurazí ti, na které jsem teďka pozapomněla. Sláva to byla veliká a jak jste slyšeli, přijela i spousta hasičů z okolí, kteří sebou samozřejmě přivezli i ukázky jejich techniky. Až vyjde ten verčaj a Henka k té vtíkači, to mě bude hodit. Možná vás kromě nového vozidla zajímá také historie dobrovolných hasičů ve Velkých Pavlovicích. O té nám povyprávěl pan Miroslav Adámek. Sbor byl založený 1. září 1890, to znamená, že za týden bude slavit 127 roku od jeho založení. Za tu dobu prošel hodně změnami, jednak jak v politickém systému, tak i v tomto. Od roku 2000 od 1. ledna byl zařazený do zásahové jednotky EPO 2, no a od té doby sbor funguje, dá se říct, jeden z nejlepších na okrese. Ještě se nestalo, že by nevyjel nebo se nevrátil od zásahu bez nějakých problémů nebo něco takového. Je skutečně
sbor na úrovni a myslím si, že tady to nové vozidlo, co dostali, si plným právem zaslouží. Za tu dobu vlastně existence byl vyznamenány, tak jak svazovými a dneska vyznamenání združení docílil to tak, že v roce 2015 byl udělený čestný prapor združení, což je vlastně už nejvyšší vyznamenání u dobrovolných hasičů. Já si myslím, že tady títo, jak ať velitelé, kteří prošli za těch 17 nebo necelých 17 roků, tak i vůbec vedení tady v Pavlovicích drží na vysoké úrovni tento sbor a věřím, že i na další roky skutečně budu v těch stopách pokračovat tak, jak jsme to my dřív narození tady zavedli.